Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl se podíváme na struktury. Na struktury materiálu a v podstatě zakombinujeme struktury do vrstvení. V minulém díle jsme se zaobírali právě vrstvením a spojíme tyto dvě techniky na jednou. Dnes mi k tomu pomůže Jana a hlavně kolekce značky Esqvalu, z jiní kolekce, kterou právě můžete vidět na mě. A budeme si hrát s šifony, budeme si hrát s kůží, budeme si hrát s úplety. A to všechno namixujeme dohromady a ukážeme, že se dá ve městě chodit i trošičku jinak, než jste možná zvyklé, že byste vlastně na tyhle šaty dali jenom kabát. Tak ano, je to možné, i to si ukážeme, ale zkusíme to ještě trošku jinak. Pojďme rovnou na ukázku, kde ukážeme s Janou, jak vrstvit tradičně i netradičně a hlavně, jaké struktury se k sobě hodí a jaké úplně ne. Takže pojďme na to. Rád, které se vám mohou hodit, když přemýšlíte nad nějakými outfity a nevíte úplně, co s nimi dělat. Typickým příkladem je kůže, koženka, nazývejte to, jak chcete. Ale je to materiál, který svým způsobem je pevnější, sexy, dodává nám trošičku drzosti, dravosti. Ano, můžete jít od hlavy až k patě v kůži, není to úplně jako přešlap. A ráda bych, kdybyste tyto rady brali jako můj názor, můj osobní názor, tak jak já vnímám módu, protože je možné, že se vám prostě Catwoman od hlavy až patě v kůži líbí, tak si to prosím noste. Ale mnohem rafinovanější způsob, jak pracovat s kůží, je nedat to od hlavy až k patě, ale pomocí úpletu nebo právě šifonu si tu kůži zjemňovat. Takže hutný, pevný materiál, který má mírný odlesk, spojíme s matným materiálem, který je vzdušný a takový padavý hodně. Tady nám vznikne krásná harmonie, kdy jdou proti sobě právě tyto materiály a spojíme je například v černé barvě, kde vidíme, že to bude prostě fungovat. Dalším nádherným kouskem, jak vlastně spojovat tu kůži, která, jak jsem říkala, může být trošičku drsná nebo dravá pro některé z vás, tak je právě z úplety. Protože úplet jako takový má většinou matnou strukturu, většinou je to skutečně jakoby matná záležitost. A když vy vložíte na kůži koženku, která se mírně leskne, matný materiál, i kdybychom používali černou, tak vidíte, jak najednou vzniká něco, co je jiné, zajímavé, strukturované. A i kdybyste teda šla od hlavy až k patě v černé, jestliže je to váš šálek, tak tyto struktury způsobí to, že to bude zajímavé, i když je to černé.
jednoduše budou fungovat také lesky. Letos se jich objevilo hodně a lesk k lesku příliš nedoporučuji. Takže, když byste se rozhodli si zakoupit tuto sukni, která je z koženky, má mírný odlesk, a dali byste k tomu tuto bundičku, ano, jako není to úplně zlé, ale upřímně není to úplně ono. Právě proto, že oba dva ty materiály mají podobný odlesk. Když ale mírně lesklé bundičce, já vám ji ještě přiblížím, abyste viděli, že je to jenom takový jako saténový lesk, není to úplně taková ta zrcadlovka, máme tady ještě mnohem větší odlesky a tam to platí dvojnásob tyto pravidla nebo rady. Berte to jak chcete, protože ta móda je skutečně variabilní, ale mnohem lépe tady bude vypadat opak. To znamená mat se strukturou, hladkost bez struktury. Tyto dva kousky k sobě budou nádherně ladit a bude to zajímavé, jiné, bude to přinášet do toho oblečení nebo do toho outfitu něco úplně odlišného, než na co jste zvyklé běžně vlastně na ulicích. Já bych řekla, že málo kdo umí udělat toto rafinované a umí spojovat struktury, protože mnoho z vás vlastně nad tím možná ani nikdy nepřemýšlelo. Možná jste si tuhle pokličku u toho hrnce vlastně nikdy nezvedli, nikdy jste se nepodívali pod to, že materiály nemají jenom barvu, materiály nemají jenom svoji zateplení, jestliže jsou jako tenké nebo hrubé, ale mají také svoje struktury, struktury omak. Takže aby jsme si to shrnuli, když máme lesklý materiál, ať už je to teda saténový odlesk nebo ten zrcadlový odlesk, tak je k tomu velmi vhodné volit spíše materiály, které jsou buď šifonové, anebo obráceně úpletové, které mají vlastně charakteristický matný look. Rexové nitě a různé kovové vlákna, které jsou v materiálech. I na to je potřeba myslet, když si kupujeme nějaký kousek. Tady vidíme teda z Monary svetr, který jste dlouho očekávali. Nevěděli jsme, jestli skutečně dorazí nebo nedorazí, ale je tady. Takže si pomáháme takto svetrem, který má lurexové vlákno. Musím tady říct na obhajobu lurexových vláken, že nekoušou, pokud jsou správně vpravená do materiálu, tak ten svetr nehryže. Nehryže. Věřte tomu, je jemný, na dotek velmi, velmi příjemný. Ale co nám tam ten lurex dělá? Dělá nám to, že se třpití na slunci, ta kapuce, tady vidíme, že vlastně když spojíme matný materiál a ten lurexový, tak když půjdete a bude svítit sluníčko, tak ta kapuce bude doslova zářit a nasvítí nám tím pádem obličej krásně, ta lurexová nitka, budeme svěží a to je potřeba, protože je pravda, že nás čeká období zimy a toho sluníčka je čím dál méně, tak si ho musíme do toho obličeje dostat jinak. Kabát, který je matný, má tmavě šedou barvu, vlněný. A co je na něm skvělého, to, že je županový. To znamená, nemá žádné knoflíky, nemá vůbec nic, co by narušovalo dojem minimalismu, čistoty purismu. A vlastně pomocí vazačky jednoduše svážete kabát. Ano, drží to, vůbec se toho nemusíte obávat. A co je na něm skvělé, je, že je absolutně čistý, ležerní, minimalistický. A díky tomu je to ten správný základ na to dotvářet ty efekty. Kdybychom tento svetřík oblékli pod tuto lesklou bundu,
už to bude takové právě to, co není dobré. Takový ten kolotoč trošičku. Takže tak to ne a tak to ano. Můžete se jenom nesouhlasit, to je v pořádku, ale my to máme vyzkoušené na x osobách, že lesk s leskem opatrně a když, tak musí mít zase nějaké podmínky, aby to prostě jednoduše fungovalo. Dalším leskem, na který určitě čekáte, že jako tady vylovím z mého tady stojánku, tak je mikina, která je ze sametu. Samet má odlesky na ploškách, takže tady vidíte tu nádhernou barvu, kdy je to bordo, ale bordo ve studeném tónu. Bordo ve studeném tónu konečně tady, protože ne vždycky s tím fialovým podtónem najdeme tento odstín. Ale jak moc je leskla? Řekla bych, že ta míra lesklu je spíše jemnější a proto můžete klidně volit teplákovku a dát si ten samet od hlavy až k patě. Kdo si říká, to už nezvládnu, tak tady uděláme úplně stejný efekt, který jsme dělali u kůže a zvolíme do spodní části mat. Matná plizé sukně, která díky té barevnosti podobné se spojí s tou mikinou a už toho lesku nebude tolik. Ta mikina najednou nebude až tak výrazná, jako když půjdete v celé teplákovce. Tak jednoduché to je v té modě a tyto dva paradoxy fungují. Co dál? Říkáte si dobře. A co ty šifony, kterých je teda tady v Eskvalu úplně mnoho, jsou teda velmi, velmi příjemné, musím říct, na těle. Překvapilo mě to, že ten materiál je, jako byste na sobě nic neměli. Můžete samozřejmě podvrstvovat, jak jsme si říkali v minulém díle, kdy jsme se právě učili a ukazovali si vrstvení, ale tady se spíš budeme zaobírat tím, jak vzor, který je na té sukni, zvýraznit a jak ho potlačit. Protože si řeknete, červená a černá, k tomu zvířecí vzor, no to není nic pro mě. Nemyslím si to, dá se s ním čarovat a pokud vás lákají ty barvy, tak vám ukážu jak. Jste dravec, máte ráda černou, nemáte ráda volánky, prostě je to tam, ta vaše síla jde vidět už na 100 metrů dopředu. Můžete mít tuto sukni, ale vy k ní budete přidávat kůži, abyste podpořili ten tvrdý výraz té sukně, takže musíme tam přidat výraznějších prvků. Například kožené legíny, kožená taška černá k tomu. Jednoduše přidáme tam ještě víc tvrdších materiálů, které jsou právě s leskem. Nejste tento typ a chcete něco jemnějšího, chcete ten vzor nosit, ale chcete ho zjemnit, přidávejte úplet. Úplet tady vidíme, že je ještě vlastně takhle zajímavě řešený, až úplně do romantiky, má nádherný odstín tenhle svetřík. A vy, když dáte ten svetřík té sukni, najednou ta sukně působí jemňonce, vůbec si nevšimnete, že je tam zvířecí vzor, naopak bude to ženskost, jemnost, smyslnost zároveň. Takže tady jednoduše vyměníme to kolem a ta sukně mění charakter. Jednoduché pravidlo, které funguje, takže všechny odlesky, všechny lesklé, pevné materiály nám k tomu, co chceme stylovat, přidají tvrdost a všechny jemné úplety, jemné struktury, šifony nám přidávají jemnost. To je všechno. We'll be right back.
jak nosit různé struktury a materiály, jsme si řekli již dost. Já věřím, že vás to inspirovalo, bylo to pro vás zábavné, možná nové. A teď si v rychlosti řekneme něco o těch střizích, co tady za mnou jsou, protože hodně mi říkáte, že jste rádi, že to třeba přiblížím na kameru, něco o tom popovídám, abyste se správně rozhodli, jestli třeba pořídit ten kousek nebo nepořídit. Ty z vás, které to nezajímá, tak už můžete vypnout a jít na www.lagabriela.cz a ty, které to chcete vidět, tak ještě vydržte. Já určitě začnu o sukní, u sukní značky Esqualo, protože těch tady letos máme mnoho. Už v minulém díle se objevily sukně vlastně v motivu květinek a v motivu modrozeleném, taková zvířena trošičku. A zvířena pokračuje. Tady teda sukínka zase kratší, lehce nad koleno bude a mě na ní baví nejenom materiál, který je vzdušný, prodyšný, guma v pase, perfektní, ale hlavně ta skladba těch barev, kde najdete bordo, zářivě červenou, je tam základ černý, takže velmi hezká kombinace s černou, prostě top sukně, která je úžasně kombinovatelná. Další kousek, který je aktuálně top trendy, jsou puntíky jinak. Vidíte, že tam je asymetrie v podobě těch puntíků. Kaskády, naplizovaná sukně, pružný pás. Zase opět ta délka je pořád stejná, u těch krátkých sukní se pohybuje lehce nad koleno. A sukně, která je úplně jiná. Srdíčka v takové té bordo, ale dofialová, takže studený odstín. A tam je zajímavé, já nevím, jestli to na té kameře uvidíte, ale tam je vlastně i puntík, takže ten puntík je v 3D efektu. Tvoří takový zajímavý podklad tomu základnímu vzoru. A tato sukně je právě udělaná, že jde volán z boku. Jo, takže takto, abyste viděli, jak to vypadá ve skutečnosti. Velice hezké kombinace vznikají, ať už s černou, nebo s fialovou, jako s krémovou, tam těch variant je mnoho. A přestože já osobně jsem nikdy nebyla milovnice krátkých sukní, to se vám přiznám, tak mě tyto sukně fascinují, jsou nádherné. A uvidíte ve videích kombinace s prodlouženými saky, které mě velmi baví, je to úplně něco jinak. Takže zkuste třeba i tuto kombinaci, jestli si na ní troufáte. A máme tady samozřejmě dlouhou sukni, plize, mat, béžová, zase s takovou tou lilkovou, nádherná sukně, která si myslím, že nadchne téměř každou ženu. A variace, které můžete vyhotovit z těchto dvou kousků, je kouzelná. Pokud máte radši samet, vznosnost, ale chcete být aktuální, mít něco pohodlného, tak potom kombinace s mikinou. Takže toto vřele doporučuji. Sukní je tady letos mnoho. Sukně se staly absolutně potřebné v šatnicích. A proč? No protože těch variant a kombinací, které vy uděláte, je nespočet. Co tady je z Monary, co bych ráda ukázala, co vlastně přijelo trošičku později, někdy se nám to stane, tak to tady máme, protože o lesku, o matu jsme si právě aktuálně povídali. Jsou to šaty, které jsou takto dělány na color blocking, to znamená šedá, černá, jsou tam panely barev a do toho jemné nápisy a vykamínkování. Šaty jsou jemně vyštíhlené, není to nic úplně jako na tělo těsného, ale není to ani volné. Takže kdo je zvyklý na volné šaty, tak raději volte svou klasickou velikost v konfekci. Kdo to chce mít jakoby úplejší nebo tak, jak to má být, tak volte klasicky menší, jako jste u Monary zvyklí nosit. A já se ještě pozastavím u bundy, kterou jsem už zmiňovala, měla jsem ji tady. Oversize bunda, která je větší, má dvouřadové krycí zapínání, takže ona vypadá dobře, i když se jako otevře. A má velmi speciální výplň, která vás bude hřát. Je to výplň, která je hutnější.
nechá teplo vevnitř, ale dýchá s vámi, takže velmi, velmi fajn bunda, pokud je vám neustále zima. Ta bunda má dobrou délku, protože kryje ledviny, takže do toho mrazu potom i praktická záležitost. A těch kousků, co je tady vzadu, je mnoho, ale ještě poslední mi dovolte, protože ten možná z fotek nebyl úplně tak zábavný a zajímavý. Někdo si možná vzpomene na kalhoty, které jsme měli v takové béžové z Atelier Garder a my je tady máme v temně modré. Kalhoty, tepláky, těžko říct, ale co je na nich perfektní, tak je ten materiál. Ten vám bohužel přenést nemůžu. Je pružný, řádkování je tam z boku, takže úplně něco jako, co vám té postavě lichotí. A ten střih, kdy ten přední panel je vyhotovený v užší verzi a ten zadní v širší, tak samozřejmě nám tu nožku zeštíhlí a pružný pás prostě pohodlíčko. Takže základové kalhoty, které bych řekla, že do šatníku prostě patří. Zvlášť pokud pracujete někde, kde se nosí ta elegantnější móda, ale nechcete už klasické kalhoty, tak tady tyto tmavě modré teď aktuálně novinka. Báječně vypadají právě s touto bundou, takže těch kombinací zase to už nechám na vás. Tmavě modrá je velmi dobrý základ pro jakýkoliv šatník. Ale teď si pojďte užít video. Kombinujte, hrejte si, moda je hra, moda je svoboda, moda je vaše sebevyjádření, je to o vás. Nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a již příští čtvrtek v 18.00 se uvidíme opět tady na YouTube La Gabriela. Někde tady lítá odběr, takže pokud ještě neodebíráte náš kanál, tak budeme velmi rádi, když budete odebírat nebo se zmíníte svým kamarádkám, kamarádům. Ať se třeba pobaví ještě další lidé. Děkujeme vám, že jste s námi. Je nám ctí dělat tyto pořady pro vás. Děláme je s láskou, děláme je s pokorou. A já věřím, že vám pomohou v těch vašich šatnicích nalézt třeba nové věci. Nový úhel pohledu na to, jak se díváte na svůj šatník. Začněte ho milovat, začněte si ho hýčkat. Začněte milovat sebe, své blížní, přírodu, každý okamžik, každý nádech a každý výdech. To vám přeji na další týden. A s čím přijdeme příští týden? No, nechte se překvapit. Mějte se fajn, nashledanou.